Já to vidím na dvou obrazovkách, jo, dělej. No ještě předtím potřebuji dokončit to, co tady měsíc už mám rozpracovaný. Potřebuji všechno z toho bytu vyklidit. Třetinu věcí potřebuji do nuslí, třetinu věcí potřebuji do krče, třetinu věcí potřebuji vyhodit a třeba tenhle ten gauč, s tím se budeme zabývat až zítra, protože Dominik vymyslel takovou hroznou hovadinu, že bychom ho mohli vynést na jeden obrovský kopec a vyfotit tam fotky a udělat Instagram live. To skoro seš, kam? Cože? Už tam skoro seš. Takže na to se můžete těšit aspoň zítra, ale... Nicméně, když jsem se sem nastěhoval, tak jsem neměl prachy na matraci. A pořád, ku podivu, nemám prachy na matraci. Takže jsem si vyslal patro polystyrenem stavebním. A spal jsem celý... Dva roky tady bydlím. Celý dva roky jsem spal na tom. Tohle to každopádně potřebuji vyhodit. Takže plast, krč, nusle, oprátka, vole. To obtoč, sjeď dolů jeden blok a vlevo hned jsou ty vole, žlutý popelnice. Jako necháme to tam sice toho, jak se ráno, myslím, že se to úplně nesmí, ale aspoň je to na správném místě. Pište košle. Tak, plasty bychom měli, teď vyřešíme druhou urgentní věc. Láhve od piva. Co mají všichni jíru? Tohle říkají mi, že je zavřeno. Já, tam... on je zavřeno, je státní svátek. Miluju státní svátka. Co se to stalo podruhý už tohle? Dneska? Já s těma flaškama. Dneska? A je zásadný svátek, vole. No. No, takže tohle bylo zklamání. Každopádně jsme kousíček od krče, tak tam půjdeme hodit všechny ty věci. Lednice, mrazák, chce se ségra. Je to všechno už v klidu a pak se vrhneme na to, na co všechno čekáte. Ty vole doma! Kláro, tady máš lednice a mrazák připravený, jo? OK. Čus. Ahoj. No. Čau. Jdem na to? Jak to chceš teda? Na nosu. Musíme to někam. Mám strojek, jdem na to. Ty vole, já se toho bojím. Ty fí! Bylo to pak vemu z víc směr, to bílí, jak se mi to zdá, nebo ty vole, jestli byla... No, hele, lidi, ty vole, vypadám jak nějaký mank, ty vole. Každopádně tohleto jsem na sebe neměl, já nevím, tak od 12 podle mě. Od 12 mám, ty vole, vím proč. Mám hrozně velký uši. Ale zvykli jsme si na blond, zvykneme si na tohle. Spasí, vole, jestli někdo bude teďko říkat,
že jsem plešatej, vole, tak vás pošlu do píče, protože to tak fakt vypadá. Buda, fakt že jako, kámo, takhle, ta roba jenom a jenom toto, vypadá jak Buda, jak král. Tohleto uvidíte 10.10. 10.10. začínáme fázi 3, což znamená nový vlasy. Změna je život, vole. To je. Mám pivu tady? Nebo je to málo vystříhaný, mám tady pivu, nebo je to málo vystříhaný? Mám se tě jenom zatočený, ty vlasy. Tady, vole. No, máš jenom zatočený, ty vlasy. No. Na konci fáze 2 mi Pavel odbarval vlasy na blond a na začátku fáze 3 mě Dominik ostříhal. No, že tím bych to asi ukončil dneska, ale... No.